Vy jste ze základní školy Prakšice, přišli jste k nám na exkurzi. Řekněte mi něco o vaší škole vlastně a o sobě třeba. Čemu se věnujete, mě řekněte? Naše škola se zapojí do toho hnutí Stonožka. Jsme koordinátoři hnutí na Moravě. Vy jste koordinátoři přímo na Moravě? Ano. A řekněte mi, co to je ta Stonožka vlastně? No co děláte, řekněte? Humanitní hnutí, které se zabývá prostě jsou někde akce nějaké. Nazbírali jsme minulý rok, jsme nazbírali hodně lékárníček, myslím. To je úžasné. Myslím, že 700. Jak jste je nazbírali, řekněte? Celá škola. A moment, jako řekli jste, tak kdo chce, ať přinese lékárničku? No. A normálně se našlo tolik jako to? A čemu vy se věnujete? Sportujete nebo chodíte do nějakou kroužku? No, tak naše třída, skoro všichni kluci hrají fotbal. Aha, a jak si vedete? To by mě zajímalo. My jsme když si hrávali, se mě zdá, jakoby, já jsem z Ostrovského Hoty. 97. ročník, 98. mi to vyhrávalo všecko. Vyhráváte všecko? No. Šu. A jak je to možné? Jako, trénujete nějak speciálně hodně? Ne, tak dobrý ročník. Aha. A co hrajete? Jako, co máte, jaký post? Já? Aha. Já hraju stopera. Stopera? Takže zametáte všechno? Aha. A vždycky jste hrával stopera, nebo jako to? Pravá obrana stopera. Aha. A řekněte mi ještě o škole něco, kolik je tam třeba žáků, já vůbec ani nemám, nebo ve vaší tak třídě? 150. A jaká je vaše? No, 16. 16, aha. A teďka se to zvyšuje, protože no, teďka je tak 20 bývá v první třídě a víc. A řekněte mi ještě něco o Prakšicích, co tam je zajímavého tak? Není třeba jestli sportovní areál, nebo kultura třeba? Sportovní areál, tož pěkné hřiště máme, takže trávník je jeden z nejkvalitnějších. Tady jako dobře. Kostel, Lín, ten se rozpadá. Aha, dobře. A ještě mě řekněte nakonec, o čem uvažujete, kdybyste chtěli, tak co vás baví? Tak a o slovácký strojník jsem jako uvažoval. Jako. O slovácký, a o jakém oboru tak uvažujete? Tak strojírenství. Strojírenství, dobře, tak perfektní, tak to se tady uvidíme. Těším se. Tak děkuju, díky. Jo. Já myslím, že to je vynikající obor, opravdu obor budoucnosti. No, tak snad jo. Určitě. Tak jo, děkuju vám moc, děkuju.